Dobrý den, vítám vás na prvním řádném jednání zastupitelstva v tomto roce. Vítám všechny zastupitele, vedoucí odboru, zástupce sdělovacích prostředků a veřejnosti. Upozorňuji, že bude z dnešního jednání pořizován zvukový a obrazový záznam. Jednání bylo řádně svoláno. Nyní žádám zastupitele, aby se zaprezentovali. Prosím, aby nám připravili přehled. Děkuji. Tak dnes je přítomno 27 zastupitelů, tedy 100%. Je to samozřejmě dostatečná většina přijímání usnesení. Zapisovatelkou dnes bude paní Eva Šimková. Za členy pracovního předsednictva určuji pana Hrbka, pana Doušu a pana Panaše. Do návrhové komise navrhuji pana Hermana, pana Stibala a pana Růžičku. O tomto návrhu budeme hlasovat. Pro 24, 30 zdrželi. Máme tedy zvolen návrhovou komisi a za ověřovatele dnešního zápisu navrhuji pana Sarnovského, pana Skřivánka. I o tomto návrhu budeme hlasovat. Ještě pan Hošek, prosím, pan doktor Kubec, děkuji. Takže 25 pro, zase zdrželi, máme zvolený ověřovatele. V zápisu z minulého jednání nebylo připomínek, prohlašuji ho tímto za schválený. Nyní požádám o přehled plnění úkolů z minulého jednání kolegu Červína. Kontrola plnění bodů z druhého jednání zastupitelstva města konaného dne 6.12.2018. Body 1 až 22 byly splněny dle usnesení zastupitelstva města. Body 23, 24 a 25 máme na programu jednání dnešního zastupitelstva, to byly záměry. A dále body 26 až 39 byly taktéž splněny dle usnesení zastupitelstva města. Děkuji. Nyní přikročíme k návrhu programu, který má pro dnešní jednání celkem 28 bodů. Je zde návrh na doplnění, případně stažení některého bodu. Není tomu tak. Nyní tedy budeme hlasovat o řádném programu, který má už zmíněný 28 bodů. Pro 27, tím byl schválen program dnešního jednání a můžeme přikročit k prvnímu bodu. Prvním bodem jsou rozpočtová opatření dle doporučení finančního výboru. Požádám předkladatele o úvodní slovo. Já se zvolím úvodní slova. Pane starosto, přeji všem příjemný podvečer. Vážené dámy, vážení pánové, kolegyně zastupitelky, zastupitelko, omlouvám se, a zastupitelé,
Tak jako v předchozích jednáních zastupitelstva města i nyní začínáme bodem tedy rozpočtových opatření, tak jak je projednal finanční výbor na svém posledním zasedání. Předesílám, a to je samozřejmě předpokládám zřejmé ze zápisu, který jste obdrželi spolu s materiály navržených rozpočtových opatření. Finanční výbor všechna takto pro vás navržená rozpočtová opatření jednomyslně schválil při svém jednání, kdy se probíral jednotlivými položkami a diskutoval s nimi s odpovědnými vedoucími odboru, po případě místostarosty. Já bych se v té věci samozřejmě přidal k doporučení a osobně bych samozřejmě rád, abychom tato rozpočtová opatření na tomto jednání zastupitelstva schválili. Než takhle učiníme, tak jenom dovolte malou vsuvku. V těch celkových hodnotách jsme jednali o rozpočtových opatření, které celkové vyjádření navyšují rozpočet o 21,5 milionu korun, z čehož je toto tvořeno dvojím charakterem položek jednotlivých rozpočtových opatření, to je na vysvětlenou, kdy v hodnotě jsou 9,7 milionů korun, jsou to přesuny z roku 2018, to znamená akce, jsou to přesuny nedokončených akcí, po případě nedokončených rozpočtových položek z předchozího roku, a v hodnotě 11,8 milionů korun jsou to nová rozpočtová opatření, která nemají nárok na nové peníze z rozpočtové rezervy. Tolik asi jenom na úvod k těm celkovým číslům, které jsou tady předkládány. Jak říkám, byl bych rád a požádal bych vás o podporu těchto rozpočtových opatření. Pokud jsou nějaké dotazy, tak se můžeme být na mě nebo potom na kolegy vedoucího odboru. Děkuji. Děkuji. Dotazy, diskuze k tomuto bodu. Prosím o návrh návrhovou komisi. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtová opatření dle doporučení finančního výboru ze dne 28.1.2019, viz příloha originál zápisu. Pro tento bod 27 návrh byl přijat a můžeme přejít k bodu číslo 2, dotace pro destinační agenturu České Středohoří. Pokud by byly dotazy, je zde přítomen pan Jirman a úvodní slovo pan Vinč. Tak hlavně také přijím dobrý podvečer, vážení kolegové, dámy a pánové. Jak už předeslal pan starosta, je tady nás přítomen ředitel destinační agentury pan Jirman, takže případné konkrétní dotazy můžeme všichni směřovat na něj. Jedná se o dotaci z celkové výše 750 tisíc korun, přičemž finance jsou obsaženy ve schváleném rozpočtu na rok 2019. V této částce jsou dvě položky, a sice je to částka 550 tisíc korun na základní činnost agentury, kde je obsaženo 220 tisíc jako mzdové náklady, 130 tisíc jako provozní náklady a 200 tisíc pak na propagační materiál na různé kampaně, jako jsou kontaktní kampaně, účastí na veletrzích a podobně. A zbylých 200 tisíc jedná o část na produkt objev té barokní zahradu Čech, což je akce, která již proběhla v minulém roce, setkala se s úspěchem a tato částka se dělí na 100 tisíc na mzdové náklady a autorské honoráře a dalších 100 tisíc pak na provozní náklady. To je za mě vše. Děkuji a do diskuze se přihlásil pan Sarnovský. Děkuji za slovo. Destinační agentura je tvořena v podstatě třemi subjekty. Každý z těch subjektů má v ní trošku asi jiné postavení, ale asi se všichni shodneme na tom, že Litoměřice jako město jsou v podstatě největším donátorem, největším přispěvatelem a věnují tomu asi největší energii. Potom samozřejmě je otázka, když záběr té destinační agentury je rozhodně větší než jenom město Litoměřice, ale stará se o problematiku podpory cestovního ruchu vlastně v mnohem širším regionu, tak moje otázka, možná pana Jirmana, možná na Lukase, je, jak se tedy v budoucnu chcete tímhletím zabývat, tak aby vlastně participace těch obcí, kterých se to týká, se potom projevila
v tom nějakým pozitivním smyslu, že budou přispívat nebo že budou nějakou aktivitou, která pomůže tomu rozvoji natolik, aby vlastně ta kvalita šla nahoru. Takže tomu je ten můj dotaz. Mám prosím dodat mikrofon panu Jirmanovi, aby mohl reagovat. Ano. Tak, no opět vypadím, takže jdem na to. Takže, Litovřice nejsou největším donátorem je Ústecký kraj, příspěvek kraje činí 2 miliony korun, příspěvek Ministerstva pro místní rozvoj na letošek v rámci dotace na PPCR je zhruba 0,5 milionu korun a Česká republika Svobodný stát Sasko v rámci dotačního programu Turistika s výhledem v loňském roce to bylo 3 miliony korun, letos to budou asi 2. Nicméně bez příspěvku Litoměřic jsme se rozhodně neobešli, protože jak 750 tisíc příspěvek vlastně města Litoměřice, tak ty 2 miliony z kraje vlastně zabezpečují základní chod agentury tak, aby jsme mohli dělat ty nejzákladnější věci, připravovat ty základní kampaně a vlastně žádat o ty dotace jinde, ze kterých vlastně pokrajeme všechno, co chceme dělat. Co se týče těch obcí, to je skutečně věc spíš na všechny zakladatele. Obce u nás, tak většina příspěvků s obcemi, které jsou také většinou na participaci na nějakých projektech. V loňském roce například to byla spolupráce s obcí Ovečkovice, podobně jako minulý let třeba s Velemínem, který má velkou spárovou oblast, kdy se třeba domluvíme, že vytvoříme nějakou naučnou stezku, obec zaplatí část, my zaplatíme část, takže to funguje spíš na této partnerské spolupráci. My jsme rádi, že obce už dneska pochopili a když něco chtějí dělat od nás, sami usloví, pak když nevyhledáváme aktivně my. A to, co se v tom terénu udělá, se vlastně dělá v nějakém jednotném brandu a ty informace, které se tam sdělují, tak nějakým způsobem má nějakou kvalitu a odpovídají tomu, co se dělá všude. Nejvíc práce bylo teďka v posledních letech na té labské stezce, to se penězích týče, tam je právě ten přeshraniční projekt a tam jsme se domluvili s Ústeckým krajem, že spoluúčast na tom projektu za ty menší obce, čili neměst, když to tak řeknu hloupě, tak vlastně zaplatí on. Je to složitý, no. Pan senátor a pan starosta teďka navštěvuje hodně těch malých obcí předtím v rámci vlastně toho, jak se tady to... A jsou tady obce, které mají třeba jenom 100 obyvatel, že jo, to je... A ty většinou mají jiné priority. Jsou obce, které to samozřejmě chápou a snaží se minimálně zapojit v tom, že tam něco vybudují na své náklady, co pak vlastně pomáhá tomu turismu jako celku, jsou třeba typicky žernoseky. A pak jsou obce samozřejmě, kde vždycky má prioritu spíš ta klasická zdrojnice, kanalizace a fotbal, no. No, tak opět, no. Takže je to kus od kusu, do slova. Tak teď mi ještě znamená ještě nějaká otázka. Jo, samozřejmě uvidíme, jak to bude s dotacemi dál, ale věříme, že ano. A ten příspěvek města Litoměřic této výši, když bude i nadále, tak je to takový dobrý základ, na který můžeme pak stavit a schránit ty peníze jinde. Myslím si, že Litoměřice v tom hrají v regionu prejmu. Myslím celý. Děkuji. Ještě nějaký dotaz? Není, prosím o návrh. A zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí dotace z rozpočtu města Litoměřice ve výši 750 000 korun pro destinační agenturu České středohoří OPS Komenské 748/4 412/1 Litoměřice IČO 287 508 53 na činnost v roce 2019. Za B zastupitelstvo města schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace mezi městem Litoměřice a destinační agenturou České středohoří OPS Komenského 748/4 412/1 Litoměřice IČO 287 508/53 výstřihová originál zápisu.
22 zastupitelů pro, proti 0, drželi se, drželo se 5. Návrh byl přijat a přecházíme k bodu číslo 3, program podpory celoroční činnosti sportovních spolků na rok 2019. Pan Červín. Tak já bych si na úvod dovolil jenom nahlásit vztah k projednávané věci v tomto bodu. A za druhé bych chtěl říci, že sportovní komise se jednohlasně shodla na přidělovaných dotacích pro jednotlivé sportovní subjekty. Děkuji, pan Hrkal. A taktéž vztah k této věci a jednu připomínku mám, když mi teda paní inženýrka Křížová ukazovala, že materiálu je účtování dotace do 15. druhý, tak jsme se tady dívali, tady v těch materiálech, co máme, vyúčtování dotace, je tam do 31. ledna. A já bych byl rád, aby se to vyúčtování dotace udělalo opravdu do 15. 2. z prozaického důvodu, kvůli teplárnám, které nejsou schopny nám dát prostě vyúčtování dřív. Letos jsme s nimi bojovali hrozně moc. Takže opravit si té smlouvě termín vyúčtování dotace do 15. 2. 2020. Děkuji. Děkuji. Dotaz na paní Křížovou. Já jsem stahovala ty dokumenty normálně z webu z našich podkladů, které jsme dávali do zastupitelstva, tak netuším, kde nastal renans. Máte všichni do 31. ledna? Můžete někdo zkontrolovat, prosím? Je tam? Tak nevím. Tak jestli do usnesení dáme, že bude za zapracování teda připomínky a bude do 15. 2. právě na to. Takže je zde návrh upravit v podstatě o tuto jedinou věc, úprava termínu z konce ledna do 15. 2. Problém žádný, paní Křížová, s tím nebude asi z hlediska termínu. Takže prosím zastupitele, aby schválili tuto úpravu a potom bychom přešli hlasování o tomto materiálu, pokud samozřejmě nebude další diskuze. Měl na mysli nejdříve, abychom odhlasovali tu úpravu. Už to tam je. Dobře, dobře. On to stačí, jo, takhle, když to před sebou. Je tam ten původní návrh doplněný se zapracováním připomínky. Jo? Dobře. Takže můžeme přijít hlasování. Děkuji. Zastupitelstvo města schvaluje za A předložený návrh Komise sportu při Radě města na přidělení dotací na podporu celoroční činnosti sportovních spolků Vitomiřících pro rok 2019. Návrh je z příloha originál zápisu. Za B uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotací dle vzorové veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace se zapracováním připomínky inženýra Hrkala. Vzorová smlouva je z příloha originál zápisu. Takže 24 pro, proti 0, drželi se 3, návrh byl přijat. A můžeme přejít k bodu 4, poskytnutí dotace, to je slova na Litoměřice. Je k tomuto bodu nějaký dotaz? Tak prosím, návrh na usnesení.
už je to tam, už to vidím. Takže kolega Posánek, prosím. Dobré odpoledne, vážený pane starosto, vážená rado, kolegyně, kolegové. Vzhledem k významu této akce, tak bychom si dovolili navrhnout protinávrh, a to navýšení účelové dotace pro té Slovan Litoměřice na 50 000 Kč. Děkuji. Slyšeli jste protinávrh, který se týkal výše dotace. A jenom připomenu, že v návrhu bylo 20 tisíc, pan Červín. Já si dovolím jenom říci stanovisko sportovní komise a proč tomu tam došlo. Tato žádost přišla na začátku letošního roku hned na naší první komisi, kterou jsme měli svolanou. A víceméně jsme se shodli na tom, že pokud někdo chce pořádat soutěž většího významu v Litoměřicích, ať už je to z jakéhokoliv sportu, a ví o tom dlouhodobě dopředu, což v tomto případě tak bylo, tak by měl vlastně požádat o tu dotaci ještě dříve, než se tvoří řádný rozpočet na ten kalendářní rok, projednat to s příslušným odborem, tak aby ta dotace už byla součástí řádného rozpočtu. Protože my jsme vlastně v prosinci schválili řádný rozpočet a máme tam 100 000 na podobné akce, na reprezentaci, na mistrovství Evropy, světa, na mimořádné události, světové poháry a pořádání různých soutěží. A držíme kontinuálně tu částku, že když se něco pořádá v Litoměřicích, tak z těch 100 000, co máme úzetem alokováno pro tyto účely, tak dáváme 20 000 a v případě, že jednotlivec třeba jede na mistrovství světa někam dál, tak 10 000, pokud jede někam blíž, tak zhruba 5 000. Takže vím, že zastupitelstvo má tu možnost uvolnit tyto prostředky z rezervy, nicméně máme obavy, aby se to nestalo pravidlem, že kdykoliv někdo bude něco pořádat, tak požádá město o navýšení dotace. A ještě bych podotkl to B, každá tělovýchovná jednota nebo sportovní spolek ve městě dostal nemalý příspěvek na celoroční činnost. V případě Slovanu to bylo 900 000 Kč. Děkuji. Takže máme zde původní návrh dle pravidel 20 000 Kč, potom protinávrh, tedy 50 000 podle pravidel. Hlasujeme nejdříve o předloženém protinávrhu. Zastupitelstvo města schvaluje za A poskytnutí účelové dotace ve výši 20 000 Kč sportovnímu spolku TJ Slovan Litoměřice, napsaný spolek IČO 467 68 955 na linici 1017/412 Litoměřice na pořádání euroligového mezinárodního turnaje v kategorii U14, který se bude konat termínu 7.–10.2.2019 v Litoměřicích. Za B uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace. Příloha bis originál zápis. Pro 27 návrh byl přijat. Bod pátý, program podpory celoroční činnosti subjektů v oblasti kultury na rok 2019, dotace na 50 000 Kč. Pět máte přehled přiložené tabulce. Návrh na usnesení.
zastupitelstvo města schvaluje za a předložený návrh Komise kultury při radě města na přidělení dotací na podporu celoroční činnosti subjektů v oblasti kultury v Litoměřicích pro rok 2019. Návrh je příloha číslo 1 originál zápisu. Za B. Uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí dotací dle vzorové veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace. Vzorová smlouva viz příloha číslo 2 originálním zápisu. Pro tento návrh opět plný počet 27 zastupitelů, návrh byl přijat. Dále máme v programu dva body 6-7, obojí zrušení předkupního práva, takže nejdříve budu 6. Pan Hrkal. Já se musím přiznat, že tomu úplně nerozumím. Jsem se tady podíval na tabulku a tady je polovina toho pozemku, na který máme, o kterém máme vlastně rozhodovat, je vlastně veřejná zeleň. Tento pozemek je opolcený a dělali se nějaké úpravy, jako zdá se mi to takový dost podivný, že vlastně něco honíme asi už velmi pozdě a že jde o nápravu nějakých omylů nebo nevím čeho. Kdo teda povolil na tom pozemku, který je určen pro veřejnou zeleň, ten pozemek oplotit a dělat tam nějaký stavební úpravy. Tam není mi to jasný a bylo by dobré, abychom si tohle věc jasně. Děkuji. Černý. Já to hned vysvětlím. Jak víte, v minulosti na Měřovické stráně vznikl nový park. Dle územního plánu měl nějaké parametry, nicméně se nám nepodařilo vykoupit všechny pozemky tak, jak územní plán určuje. Jinými slovy, od Melunkové ulici nahoru, tam ten pozemek není náš, proto se tam ten park neudělal. A co se týče této konkrétní parcely, to je soukromá parcela, kde půlka byla určená k zástavbě, tedy k rodinnému bydlení, a půlka má být zelený. Vzhledem k tomu, že jsme se nedohodli s majitelem pozemku na ceně, kdy on byl ochoten městu poskytnout tento pozemek, ale za cenu neúměrně vysokou, tak došlo k dohodě, že si postaví dům na té části, která je určená k zástavbě, a tu část, která byla určená pro zeleň, tak využije jako vlastní zahradu. A je to sice oplocené, vysadil tam stromy, nic víc tam není. A aby mohl ten dům zkolaudovat, tak je potřeba odblokovat to předkupní právo na tuto parcelu. Děkuji, další dotazy. Návrh na usnesení. Ještě, pardon, Matis. Já jsem se jenom chtěl zeptat, co to je neúměrně vysoká cena? Nejsem schopen odpovědět, jak... Takhle, zastupitelstvo města schválilo určitou cenu, za kterou je ochotno vykupovat pozemky. Pod komunikací, pod veřejnou zelení a podobně. Pokud ta cena je vyšší a zastupitelstvo ji neakceptuje, tudíž k dohodě nedochází. Myslím, že poslední cena, kterou jsme měli schválena byla 250 Kč metr čtvereční, ale teďka mě nebere jako, že to je 100%, ale myslím, že to byla poslední cena, kterou jsme schválili za výkup pod komunikací. Tak, jdeme k návrhu. Zastupitelstvo města schvaluje zrušení předkupního práva na pozemek parcely číslo 1345/84 katastrální území Pokratice.
pro, tento bod 16 proti 9, zdrželi se 2, návrh byl přijat a můžeme přejít bodu 7. Pan Rekal. Tam jenom jsem se chtěl zeptat, jaký je skutečný důvod toho, proč tam máme sejmout teda to předkupní právo. Ten pozemek v současné době patří vlastně státu. Je to kvůli tomu, aby to mohlo třeba převíst na město, nebo jaký je ten důvod? Protože to, že tam nechceme cyklostezku, nebo že cyklostezku máme jinudy, si myslím, že ten důvod opravdu není. Děkuji. Kolega Karting. Vašku, slyšel jsi dotaz? Jsem viděl, že tam diskutujete. Případně za územní rozvoj. Honzo, prosím tě, zopakuj to ještě jednou. Jaký je důvod toho zrušení toho předkupního práva na pozemek, vlastně, které je pod mostem? Jako uvádí se kvůli tomu, že cyklostezku máme jinde, ale ten důvod možná je jiný, jo? Tak aby jsme věděli opravdu, proč to potřebujeme zrušit. Třeba jeden z důvodů může být, když je to vlastně ve správě státu a chtěl by nám to převíst, tak třeba to může být jeden z důvodů. Jo, tam. Jinak já bych byl pro, aby jsme si takový pozemky nechávali, samozřejmě, jako město. Děkuji. No, za územní rozvoj inženýr Klobava, já vám k tomu můžu pouze říct jen to, co jsme projednávali s kolegy, kteří mají na starosti územařinu. Tak cyklostezka samozřejmě vede po mostě, kde je vyznačená, a v tomto úseku, o který se jedná, tak zaprvé vede ochranné pásmo drah, jo, a nikdo nevíme, jestli vůbec cyklostezka tam bude do budoucna povolena. Takže nám je tento pozemek de facto k ničemu, jako musí. Z tohohle důvodu byl podán návrh na zrušení předkupního práva. Děkuji. Další dotazy. Pan Krejza, potom pan Rekal. Já se tak doktora žádal o to, aby jsme se jim předkupní právo, jestli to víme. Ne. Nevíme. Ona to ví asi paní inženýrka Brunzlíková, která určitě, se dneska omluvila, že jo. Ne, že nevíme, my to nevíme. Paní Brunzlíková by to měla vědět. Já myslím, že za této situace navrhuji to stáhnout, tento bod, ono stažení předkupního práva, který tam je léta, asi nám do Duna vydrží, tak jestli ty kolegové souhlasili, navrhuji to stáhnout a příště snad tady paní inženýrka bude a dá nám kompletní informaci. Tohle je technická. Jenom až po hlasování o stažení Takže nejdříve hlasování o stažení tohoto bodu. Stejně trvám na tom stažení. Hlasujeme o stažení.
Takže pro stažení všech 27. A prosím odboru územního rozvoje o podrobnou přípravu tohoto bodu do příštího řádného jednání. Přecházíme k bodu 8, kterým je zrušení svazku obcí Sdružení energetických manažerů, a předtím ještě požádal o doplnění kolega Levy. Děkuji za slovo, pane starosto, jenom tomu předcházejícímu bodu, když v té diskuzi zaznělo, že předkupní právo se snímá z toho důvodu, aby dotyčný mohl schvalovat objekt. Teď jsem to konzultoval s inženýrem Nejkem a jestli můžu, abyste ho poprosil, aby nám vysvětlil, jak to je tady s touto záležitostí. Takže to je obvyklé přeskakovat bodu k bodu, nicméně pan Jenny Mejtek byl osloven, takže mu dávám výjimečně slovo. Pani ředitele, vy se mě ptal na to, jestli v prolongaci je třeba snímat předkupní právo z pozemku. Taková žádná podmínka v zákoně obsažena samozřejmě není. Já se mohu pouze domnívat, jestli se jedná o komfort toho, kdo stavěl, aby v budoucna, když bude chtít nakládat se svou nemovitostí, to chce někomu prodat. Ale to se pouze domnívám. Jinak říkám, opakuji, ke kolaudaci, pokud tam překlupní právo existuje, tak v podstatě to nemá žádný význam pro nás, pro kolaudaci. Tak děkuji. A přecházíme ke zmiňovanému bodu 8, zrušení svazku obcí, sdružení energetických manažerů měst a obcí a schválení založení spolku. Tady jenom změna sdružení za spolek, je to dáno legislativou, takže to je tam jediný rozdíl, jinak vše zůstává stejné. A ještě tam je nominace na zástupce v tomto nově zřizovaném spolku, opět zůstává stejné v návrhu, tedy jsem já jako člen valného shromáždění a kolega Tuca jako člen předsednictva. Tak, dotazy nevidím, prosím o návrh na usnesení bodu 8. Takže tomuto bodu za A. Zastupitelstvo města ruší dobrovolný svazek obcí Sdružení energetických manažerů města obcí. Za B. Zastupitelstvo města schvaluje založení spolku Sdružení energetických manažerů měst a obcí a zároveň schvaluje stanovy spolku. Vystřílela originál zápisu. Za C. Zastupitelstvo města schvaluje jmenování zástupců do orgánu spolku za město Litoměřice, konkrétně magistra Ladislava Kupáč jako člena valného shromáždění a inženýra Jaroslava Kusalka, PhD, člena předsednictva. Pro tento návrh 21, proti 0, takže 6, návrh byl přijat. Bod 9. Nominace do volby Rady národní sítě zdravých měst České republiky. Nominace je kolega Petr Herman, dlouholetý předseda národní sítě zdravých měst. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak, prosím o předložení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města nominuje magistra Petra Hermana do volby Rady národní sítě zdravých měst České republiky pro volební období 2019 až 2021, která se koná 23.2019 v Liberci na zasedání valné hromady národní sítě zdravých měst České republiky. Thank you.
pro, 26, 1 se zdržel. Návrh byl přijat. Dostáváme si k bodu 10, schválení jednacího řádu kontrolního výboru. Dotazy nevidím. Kolega Adámek se k tomu něco doplnil. Prosím. Dobrý podvečer, vážený pane starosto, vážená rado, vážená kolegyně, vážení kolegové, dámy a pánové. Já si dovolím pouze krátce. Kontrolní výbor zde mým prostřednictvím předkládá dva body k projednání, a sice jednací řád kontrolního výboru a plán činnosti kontrolního výboru na letošní rok. Oba dva body byly poměrně dlouze a podrobně diskutované na kontrolním výboru a pro oba dva platí, že byly většinou hlasů schváleny, respektive v prvním případě se jeden člen zdržel, v druhém případě byl jeden člen řádně omluven. Jenom abych, protože jsme to opravdu dlouze prodiskutovávali, tak proč je potřebný jednací řád kontrolního výboru. Není to náš výmysl, je to zcela běžná záležitost i u menších měst, než jsou Litoměřice. A v podstatě jde o to, že nám to usnadňuje naší práci. Jak jistě víte, v zákoně o obcích je činnost kontrolního výboru vymezená s pouhými 5 větami. Takže jednak nám to usnadní naší práci, jednak je to více transparentní i vůči těm, které budeme kontrolovat, protože kontrolní orgán by měl být především v určitých věcech předvídatelný. A jejich schválení nám vlastně pomůžete v naší činnosti. Děkuji. Děkuji. Můžeme k návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje jednací řád kontrolního výboru při zastupitelstvu města Litoměřice vystřílela originál zápisu. Pro 21, proti 0, drželo se 6, návrh byl přijat. A můžeme přejít k avizovanému bodu 11, plán činnosti kontrolního výboru pro letošní rok. Prosím o návrh. Zastupitelstvo města schvaluje plán činnosti kontrolního výboru při zastupitelstvu města na rok 2019. Vyskřivá originál zápisu. Pro 27 návrh byl přijat a dostáváme se k bodu číslo 12 a budem číslo 12 je volba soudních přísedících. Jsou tomuto bodu dotazy? Není tomu tak, můžeme přejít k návrhu. Zastupitelstvo města navrhuje za přísedící okresního soudu v Litoměřicích a do této funkce volí na dobu 4 let paní Libuši Melenovou na rozdíl. Pro 27 návrh byl přijat. Bod číslo 13, pravidla participativního rozpočtu pro letošní rok. O úvodní slovo požádám kolegu Hermana. Tak my jsme
dali dohromady novou pracovní skupinu pro tuto akci, pro participativní rozpočet, a už jsme se jednou sešli a došlo k některým změnám v těch pravidlech, která jsme používali předtím 3 roky. Ty změny jsou v podstatě 4. Ta první, kde jsme prostě vyjádřili nějaké upřesnění, asi se jde o podporu projektů majetkového charakteru. Další změna, že jsme snížili počet podporovatelů z 50 na 30, čili vrátili jsme se k tomu číslu, které bylo v tom prvním ročníku. Třetí změnou bylo to, že jsme snížili, nebo to, tu hranici minimálních celkových nákladů z 50 tisíc na 20 tisíc korun. A poslední změna tam je způsob hlasování. My nebudeme už mít hlasování o těch projektech součástí veřejného fóra, ale to hlasování proběhne pomocí mobilního rozhlasu a samozřejmě bude i dána možnost vhazovat lístky s hlasováním na informační centrum. Vracím se ještě ke složení té pracovní skupiny. Jsou tam zastoupeny všechny politické subjekty zastupitelstva. Navíc je tam předseda finančního výboru a jako host je tam koordinátorka Zdravého města. Ta debata byla poměrně dlouhá, ale bez nějakých problémů jsme se shodli na těchto změnách a jsme přesvědčeni, že to přinese zase určitý posun v tomto participativním rozpočtu. Děkuji. Pan Hrkal. Já jsem se jenom chtěl Petře zeptat, jak je to z více náklady, když se bude realizovat nějaký projekt, který měl stát třeba 200 tisíc a bude stát 400. Tam se někde píše, že to je zaměstnané, ty více náklady. No tam máme, pokud si dobře pamatuju, tam je možnost získat peníze ještě jiných, nebo to neříkám. Já mu zvolení doplním, ty náklady více náklady jsou zaměstnané, je to zaměstnáno. Nepředpokládáme, že by akce měla 100% více náklady, ale je samozřejmě pochopitelné, že v nějakém tom celkovém limitu a rozpočtu se může stát, že více náklady vzniknou, tak ty hradí město. Jo, ale jinak je možnost, já jsem asi to trošku smíchal, tak to ještě dořeknu. Tam pokud ten žadatel by měl větší rozpočet, tak si ho musí získat tedy od někoho jiného. Tam je to vypsáno teď, to jsme tam rozšířili. A na to tam v těch přílohách je to čestné prohlášení. Takže se omlouvám, jsou to dvě věci různé. Tady je asi nejpodstatnější to, že se snížila ta finanční hranice, že je možno podpořit i rozsáhle menší projekty a tím pádem třeba i vícero projektů a počet těch podporovatelů se snížil na těch 30, což je jednodušší pro toho žadatele, takže je to takové celkové zjednodušení, myslím si, že to je krok správným směrem. Můžeme k návrhu? Zastupitelstvo města schvaluje pravidla participativního rozpočtu města Litoměřice pro rok 2019. Vystřihla originál zápisu. Vidím 3, pan Sarnovský, pan Kocánek. Pan Kocánek odešel, nevadí. Takže 26 přítomných zastupitelů. Dobíhá nám hlasování, které skončilo následovně 26 pro, 0 proti. Drželo se také 0. Takže návrh byl přijat. Posledním bodem prvního bloku je bod číslo 14, kontrolní zpráva a plnění usnesení zastupitelstva za minulý rok. Kdo
dotazy předloženému materiálu žádné nejsou. Prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí kontrolní zprávu o plnění usnesení zastupitelstva města Litoměřice za rok 2018 i příloha originál zápisu. Opěcení výsledek 26 pro, proti 0, zdrželo se 0, návrh byl přijat. A tím se dostáváme do bloku majetkových záležitostí, jako tradičně začneme záměry a úvodní slovo požádám předsedu majetkové komise, pana Štěrbu. Děkuji za slovo, pane starosto, a v zásadě podle mého názoru i podle názoru toho, jak dlouze jsme probírali jednotlivé body v majetkové komisi, tak podle mě ten první zaslouží možná nějakou rozpravu nebo do vysvětlení toho, proč je záměrem odprodej za cenu, která není standardní, která je historická. Jde o to, že v podstatě se opravdu dořešují nesrovnalosti, nezaviněné vlastníky zmíněných nemovitostí, souvisí to s pasportizací a s tím, že se vlastně dává definitivně dohromady korekce jednotlivých pasportizačních parametrů. Takže právě proto je tam ta cena 100 Kč za metr čtvereční a je to v podstatě díky zpřesnění určitých geodetických parametrů a plánů. Jinak samozřejmě můžeme k tomu dovysvětlit víc, já nebo pan magistr Herting, ale verdikt majetkové komise byl v podstatě jednoznačný 7-0. No, děkuji. Do diskuze se hlásí doktor Jenček. Děkuji za slovo. Já bych chtěl jenom nahlásit vztah projednávané věci, protože se mě to týká přímo. Jsem spolumajitelem toho domu, tak no, děkuji. Proto se zdržím teda slova. No. Tady jde o klasický případ, který je vícero, kdy prostě stavitel postavil dům, k tomu má zahradu, oplotil si tenhle ten pozemek. Pak se dělalo nové měření, jo, digitální, tam se zjistily určité nesrovnalosti a my jsme to vždycky řešili tak, že si mohli ti dotyční odkoupit tu malou část toho pozemku, která přesahovala. Domnívám se, že to jsou vesměs zahrádky, které jsou ukončeny tím plotem. Ještě je tam možná právní záležitost, že pokud ten člověk to užíval více jak 20 let v dobré víře, tak tam nelze nic vytknout ani po právní stránce, protože my bychom museli dokazovat, že to používal právě nikoli v dobré víře, což si teda nemůžu ani představit. Takže skutečně se jedná pouze o narovnání této záležitosti. Jsou k tomu ještě nějaké dotazy? Pokud ne, děkuji a prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje záměr prodeje pozemků v lokalitě ulice Sadová na Výsluní a Škrétova z důvodu dořešení majetkoprávních vztahů k pozemkům ve vlastnictví města Litoměřice, které užívají vlastníci sousedních pozemků, a to za cenu smluvní ve výši 100 Kč na metr čtvereční nutný KP. Takže pro 25, proti 0, takže se 0 a 20 je zúčastněno hlasování. Bod 16, prodej pozemku. Tady se jedná o klasický prodej. Cena je dle znaleckého posudku. Je k tomu nějaký dotaz k tomuto záměru? Pokud ne, prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje záměr prodeje pozemku parcelní číslo 216/24 o výměře 35 m2, zastavená plocha a nádvoří.
a parcelní číslo 216/22 u úměře 392 metrů čtverečních zahrada v katastrálním území Pokratice. Je pro 5, 25 přítomných zastupitelů, návrh byl přijat. Dostáváme se k bodu 17, prodej pozemku. Zase máte materiálu, o co se jedná, je to klasický bod, pozemek po trafostanici Střelecký ostrov. Takže můžeme k návrhu. Zastupitelstvo města schvaluje záměr prodeje pozemku parcelní číslo 2732/4 o výměře 57 metrů čtverečních, zastavěná plocha v katastrálním území Litoměřice. A dostáváme se k poslednímu záměru pod 18, je to adresní prodej bytové jednotky. Je to prodej stávajícím nájemníkovi. Můžeme k návrhu. Zastupitelstvo města schvaluje adresní záměr prodeje bytové jednotky číslo 986/44, vymezené v budově číslo popisné 986, stojící na pozemku parcely číslo 1343, zastavěná plochá nádvoří, o výměře 2229 metrů čtverečních a spoluvlastnického podílu o velikosti 6186/421 671. Na společných částech domu číslo popisné 986 a pozemku parcelní číslo 1343 v katastrálním území Litoměřice. Zastupitelstvo města schvaluje prodej pozemku parcelní číslo 2490/18 o výměře 376 metrů čtverečních, 2490/22 o výměře 301 metrů čtverečních, 2490/26 o výměře 91 metrů čtverečních, 26 proti 0, takže se 1. Návrh byl přijat, jenom připomenu, že usnesení budeme mít před sebou, pokud by někdo se hlásil do diskuze, samozřejmě pozastavíme, není třeba tedy přečítat návrhy, jenom pokud by byl nějaký podle vás problém. Takže jsme u bodu číslo 20. Prodej opuštěné a nedodržované hrobky.
pro, 25 proti 0, drželi se 2. Návrh byl přijat. Bod číslo 21 týká se bezbariérového přístupu pro diecézní karitu. Tady prosím, jsou dva návrhy. Je teda třeba říci, že podpoříme, ano. Tak, vážení kolegové, tam jsou dva návrhy a protože žadatelem je diecézní charita, což je neziskovka, která poskytuje sociální služby od občanů nebo občanům, tak bych si dovolil navrhnout hlasovat nejprve o té snížené kupní ceně. Děkuji. Je zde jiný návrh. Tedy prosím o předložení tohoto návrhu. To je tuším návrh 2. Pro 20 drželi, návrh byl přijat. Takže máme dva bezúplatné převody pozemku, nejdříve tedy bod 22. Dostáváme se k bodu 24, opět prodej bytové jednotky stávajícímu nájemníkovi. Další body 25 až 28 jsou všechno věcná břemena, takže nejdříve bodu 25. Poslední věcné břemeno bod 28. To je všechna věcná břemena a návrhy k ním schválena. 27 přítomnými zastupiteli. Tím jsme vyčerpali za
řádný program a dostáváme se k bodu dalšímu, nebo k bloku dalšímu, kterým jsou informace. Jako první se přihlásil pan Herman. Kolegyně a kolegové, já jsem na minulém jednání zastupitelstva avizoval, že připravujeme takovou akci, kde byste se mohli seznámit s obsahem a postupem té nejvyšší kategorie místní agendy 21, abyste vůbec poznali, co to je. My chceme tam předvést kompletní obhajobu, tak jak tady proběhla před komisí, před celostátní expertní komisí loni na podzim. Já vám teď mohu říct už termín a po jarních prázdninách bychom poslali pozvánku a garantům, to jsou většinou vedoucí odboru, bychom se ještě samozřejmě dostatečně předem ozvali s organizací té věci. Já bych vás moc prosil, pokud můžete, abyste se této akce zúčastnili, protože jsou to věci, které si myslím, by měl každý zastupitel vědět a je to opravdu zajímavé, takže nudit se tam určitě nebudete. Ten termín je čtvrtek 14. března v 16 hodin a my jsme posadili tenhle ten termín mezi dnešní zastupitelstvo a to další, aby se nám to nějak příliš nehromadilo. Čili 14.3. v 16 hodin pošleme pozvánku a myslím si, že by to, ta obhajoba trvá přesně hodinu, možná, že tam přidám 5-10 minut nějakou stručnou prezentaci o zdravých městech jako takových opravdu stručnou. Takže maximálně hodinu a čtvrt víc bychom tady nemuseli pobývat. Děkuji. Tady na Hradě, no, máme už zadáno, ano. Děkuji. Další informace. Nevidím tady nikoho, že by se hlásil. Ujmu se teda jedné informace, která je velmi aktuální, a to je městská hromadná doprava. Jak víte, podepsali jsme smlouvu s dopravcem Karlovy Vary od 1.7. na plný rozsah poskytování městské hromadné dopravy, která bude posílena o dvě linky. Mezitím se stalo to, co bohužel teď v rámci celé republiky se stává, že dopravce vypoví smlouvu. Teď něco podobného se stalo v kraji, tuším, Hradec Králové. A protože nám TD Bus vypověděl na ke konci měsíce ledna, tak jsme museli velice rychle reagovat a v rámci možností zajišťovat dopravu od 1. února do konce měsíce června. To je to meziobdobí. A samozřejmě, že nebylo možno takto rychle dát dohromady plný rozsah, celý rozsah jízdního řádu. Nebylo to ani tolik závislé na množství autobusů, ale na řidičích jako takových, protože to je dnes nedostatkové zboží. Proto jsme se dohodli na rychlém řešení, pomohli nám právě budoucí dopravci s tím, že zajistíme ten nejaktivnější čas dopravy, původně to bylo od 6 do 18 hodin, podle poslední informace už zajišťujeme od 5 do 18 hodin s tím, že samozřejmě bude tedy snaha zajistit to tak, aby postupně se naplňovaly ty linky tak, jak jezdily klasicky. Byly vyvěšeny jízdní řády na všech zastávkách, bylo to mobilní rozhlase a dalších informací. Tady chci poděkovat Honzovi Jakubovi, který se skutečně s tím užil a věnoval se tomu. Řekl bych, že
dnešní době je skutečně takřka zázrak sehnat dopravce. Tam se to teda podařilo, kolega Dinč spolupracoval s odborem, dali dohromady na rychlost jízdní řády, zveřejnili. Takže taková je momentálně situace a my věříme tomu, že se postupně podaří doplňovat. Stačil by jeden řidič, proto bych vás i požádal, pokud byste věděli o řidiči, který má licenci na tuto dopravu. My jsme oslovovali vlastně takřka všechny místní dopravce, kteří mají řidiče autobusů a včetně třeba i věznice a dalších, ale všichni dopravci nám potvrdili, že mají stejný problém. Nejsou prostě řidiči autobusů, nemají a u věznice tam je úplně jiný systém, tam to ani nebylo možné, ty řidiči nemají licenci na běžný provoz. Takže jsem rád, že se podařilo toto nouzové řešení a budeme na tom dělat dál. Musíme se tedy postupně rozšiřovat i ty linky, které jsou brzo ráno v časných ranních nebo potom v pozdějších večerních hodinách. Tak, další informace nevidím. Má někdo interpelaci na dnešní jednání? Není tomu tak. Otevírám tedy blok diskuze. Jako první se přihlásil do diskuze pan Sarnovský. Děkuji za slovo, pane starosto. Já bych plynule navázal na to, co jste říkal o problematice veřejné dopravy. Ten problém se týkal třeba nejbližšího města Lovosic, bylo to na podobné bázi. Já bych tu chtěl vlastně deklarovat tu trošku změnu toho prostředí jednacího, které tady teďka momentálně máme v našem stávajícím zastupitelstvu, protože jsme se přihlásili k tomu, že budeme konstruktivní opozicí, takže v tomto případě bychom chtěli navrhnout, aby jsme vytvořili jakousi pracovní komisi, která by se zabývala tuhle problematikou, protože riziko toho, že i po zkušenostech s dopravou v kraji, že se ti dopravci jednoho dne rozhodnou, že už tu službu nebudou dál vykonávat, je prostě pořád jako Damoklův meč nad námi visí, takže my se chceme zabývat myšlenkou do budoucna vytvoření nějaké vlastní dopravní služby, která by byla výrazně flexibilnější, která by vycházela z možností, které dneska taková firma má. Byla by možnost mnohem rychleji reagovat na změnu linek, rychleji bychom reagovali na potřebu dopravních tepen z jedné části města na druhou. Dnes tedy s kolegou Matysem společně pracujeme na některých výpočtech, takže bychom potom byli rádi, kdyby kdokoliv, kdo má k té problematice cokoliv říct a chce se do toho zapojit, tak bude vítán a výsledkem by měla být jakási záložní varianta pro případ, že by se nedařilo to očekávání s tím stávajícím. Já doufám, že to bude fungovat dobře, ale kdyby se to nedařilo, tak abychom měli náhradní variantu, která by byla připravená pro tyto případy. Děkuji. Tak my samozřejmě uvítáme jakoukoliv aktivitu v tomto. Takovou zajímavostí ještě je to, ono je to nepříjemná zajímavost, že vlastně do toho výběrového řízení se přihlásil jediný uchazeč, což svědčí o tom přesně, co říkáte, že to je skutečně celorepublikový problém. A já jsem svolal jednání, které se týká ne naší městské hromadné dopravy, ale hromadné dopravy v rámci Ústeckého kraje. Týká se to velkého množství obcí, různých firm, týká se to samozřejmě i starostů, starostek těch jednotlivých obcí. A požádal jsem teda vedení kraje o zajištění této schůzky, kde by se měla rozebírat nejen teda tato problematika, kterou teď projednávám my tady, dá se říct, v úzkém kruhu, ale
aby se projednala tato problematika v rámci celého Ústeckého kraje. Kolega Panáš. Děkuji za slovo. Já jsem se jenom chtěl zeptat, asi čím je opravdu krátká odpověď, jestli nevíme, v jaké fázi je projekt v uvozovkách těch startovacích bytů v areálu kasárem Dukelský hrdinu. Děkuji. Tak, tady kromě kolegy Kusáka, kolega Krejza. Jsme před vypsáním výběrového řízení na zhotovitele, který předpokládáme v horizontu 2 až maximálně 3 týdnů. Dotace podepsána ministrem, takže dopracovávají se podmínky a budeme soutěžit dodavatele. Zatím termín zhotovení je poměrně jako náročný do konce roku 2020, ale předpokládáme, že se nám podaří ten termín prodloužit a dojet na zatím. Je to přislíbeno, tuším, příští měsíc je tady konference o energetice, kde se zúčastní náměstek ministra Jiřiny Kříž, kterým to budeme také projednávat přímo tady na místě a předpokládám, že se domluvíme. Tak ještě někdo se hlásí do diskuze? Není tomu tak? Takže mě nezbývá, než konstatovat, že jsme probrali řádný program, včetně informací diskuze. Chci vám poděkovat za účast a konstruktivní jednání a popřát vám příjemný zbytek dnešního dne. Děkuji a nashledanou.